Kopec s dírou na vrcholu, ze které se kouří. Takhle si většina z nás představuje aktivní sopku. A teď jsme v České republice, vidíme tady také díru na vrcholu kopce, ze které se kouří. Jsme na vrchu Boreč, v Českém středohoří nedaleko Lovosic. A to, co tady kouří, je teplý vzduch, který se ohřívá o skalní masiv, který vlastně akumuloval to teplo během celého léta. A pak přes zimu předává to teplo, to nazbírané teplo, vzduchu, který skrz ten kopec proudí. Ohřátý kopec si nasává těžký studený vzduch při patě. Uvnitř toho masivu se ten vzduch ohřívá, ta teplá skála mu předává své teplo a pak ve vrcholových částech vlastně proudí ven ten teplý vzduch. Sílu toho proudění si můžeme vyzkoušet jednoduchým pokusem s větrníkem. Může nám to připomínat činnou sopku, i když tenhle kopec, nebo tahle ta kdysi sopka, vyhasla již před asi 30 miliony let. Malebná krajina českých sopek a zajímavé horniny přitahují pozornost českých i světových odborníků již více než 200 let. Za výzkumy se mířili i Alexander von Humboldt nebo Johann Wolfgang Goethe. Sopečné horniny vytvářejí v české krajině takovéto výrazné kopce s relativně strmými svahy. V drtivé většině případů však nejde o pozůstatky opravdových sopek. Často jsou to přívodní dráhy těchto vulkánů vypreparované selektivní erozí. Jde o to, že ty sopečné horniny jsou mnohem tvrdší a erozi odolávají mnohem lépe než okolní uloženiny křídového moře. Příkladem je třeba tady Házenburg, který vidíme, jak ční z okolních hornin. A samotný Házenburg je vlastně čedičová žíla vypreparovaná z těchto okolních hornin. Tahle ta morfologie, ta výrazná převyšující morfologie těch sopečných kopců vedla již naše předky ke stavbě hradů na těchto zbytcích sopečné činnosti. Proto většina sopečných vršků v Čechách má na svém vrcholu pozůstatek nějakého hradu nebo tvrze. Teď se dostáváme do prostoru mezi skalníma věžema Baba a Pana na Troskách. A snažíme se dostat k výchozu čediče, který představuje zbytek lávového proudu. Tady vidíme sloupcovou odlučnost, která je pro čedičové horniny dosti typická. A vlastně rozpad té čedičové horniny na takovéhle skoro pravidelné 5- až 6-boké hranoly je způsoben chladnutím té žhavé lávy. Ta láva přitom zmenšuje objem, začne praskat na tom povrchu a ta láva postupně od toho povrchu a zároveň od té báze chladne směrem do centra, tak i tyhle ty puklinky, které se nejdříve vytvoří na tom povrchu, se začnou roztahovat, začnou propagovat do nitra té lávy, až nakonec oddělí tyhle ty sloupcovité útvary. Každá sopka je jiná a podobně i každá sopečná erupce je jiná. A aby jsme byli schopni interpretovat nebo rekonstruovat, jak vypadala sopečná erupce, která vytvořila určitý vulkán, musíme se bedlivě podívat na uloženiny té erupce. Tady na Troskách vidíme, že převládají uloženiny tvořené struskami, což jsou takovéhle úlomky čedičové horniny s velkým množstvím
bublinek po unikajících plynech. Takovýhle typ erupce, který produkuje velké množství úlomků strusky, označujeme jako strombolský. To znamená, že si můžeme velmi dobře představit, že před těmi 17 miliony let, kdy byly trosky aktivní, ty erupce vypadaly úplně stejně jako dneska soptí vulkán Stromboli. Energii většině sopečných erupcí dodávají vulkanické plyny. Ty jsou primárně rozpuštěné v magmatu. Jak magma stoupá k povrchu, dochází k potlesu tlaku. A s klesajícím tlakem se postupně z magmatu uvolňují plyny v podobě bublinek. Je to podobné, jako když si otevřete láhev sycené limonády. Se stále rostoucím počtem a velikostí se v určitém okamžiku začnou bublinky propojovat. A tím dochází k trhání magmatu. Čím více plynu magma obsahuje, tím více je magma roztrháno a tím menší částečky vznikají. Plyn prudce unikající ze sopečného jícnu vynáší útržky magmatu, sopečné bomby a strusky. A vrství je na nově vznikající sopečný kužel. Jak erupce pokračuje, na kužel se vrší více a více sopečného materiálu. Tady jsme došli na hranu sopečného kráteru vulkánu Prackov. Prackovský vulkán je sopkou typu struskového kuželu a je to jedna ze dvou sopek v České republice s morfologicky zachovaným kráterem. Tou druhou sopkou je velký rudný u Bruntálu. Tady vidíme ten samotný kráter a vidíme, že ta hrana má tvar podkovy. Kráter je hluboký asi 20 metrů v porovnání s tou okolní hranou a od severu na jih má asi 150 metrů a od východu na západ asi 200 metrů. Celý ten prackovský vulkán je menším typem sopky, která vznikla sérií relativně malých erupcí, které šly rychle po sobě. Není možné si představit sopku typu Merapi nebo Fuji, která má řadu erupcí a po dlouhou dobu se vyvíjí nějaký vysoký špičatý kužel. Teď jsme na jižní hraně a vidíme, že když se vydáme směrem na východ, že množství toho uloženého sopečného materiálu roste, že se vlastně ten vulkán nebo ta hrana toho vulkánu směrem k východu zvedá. A je to dáno právě tím, že od západu vanul vítr, který tlačil většinu toho materiálu na východní hranu. Tento kráter, nebo to, že tady máme zachovaný, morfologicky zachovaný sopečný kráter, je známo teprve několik málo let, asi 3 nebo 4 roky. Teď se šplháme na svah nevysokého vršku u obce Prackov, nedaleko Turnova. A jdeme se podívat na uloženiny jedné z nejmladších sopek v Čechách. Prackovského vulkánu, který vybuchl asi před 5 miliony let. A tady máme odkryté právě uloženiny této erupce, respektive její poslední fáze. A vidíme, že převládají relativně velké sopečné bomby a velké úlomky strusky. V každé větší té sopečné bombě nacházíme pozůstatky útržků plášťových hornin vyvlečených tím eruptujícím magmatem k povrchu. Bohužel v tomhle případě, protože ty plášťové horniny
jsou vůči zvětrávacím procesům méně odolné než bazalt, tak tady vidíme již pouze dutinu a pouze zbytky toho xenolitu, toho cizorodého materiálu vyvrženého magmatem, ale jasně podle struktury můžeme poznat, že to byla plášťová hornina. A kdybychom například tuto velkou bombu rozbili, tak bychom uvnitř opět zcela jistě našli nějaký velký, tentokrát čerstvý úlomek zemského pláště. Tady význam těchto plášťových hornin je hlavně v tom, že nám umožňují podívat se do hlubších částí zemského tělesa, kam žádná vrtná souprava nemůže dovrtat a vytáhnout odtamtud nějaký materiál. Takže my jsme závislí pouze na těchto úlomcích vytažených při erupcích na povrch a pouze podle těchto úlomků získáváme informaci o složení a struktuře svrchních částí zemského pláště. Teď se nacházíme na lokalitě Kamenná slunce u Hnojnic. Jedná se o odkryv tvořený tufem, ve kterém jsou větší úlomky xenolitů křídových sedimentů, okolních křídových hornin. A vidíme tady spoustu radiálních trhlin. Celý tenhle výchoz, který tady máme, odpovídá hlubší části speciálního typu malé sopky, kterou označujeme jako már. V případě márových erupcí je hlavním zdrojem explozivní energie voda, která primárně není součástí magmatu, ale je nasáklá v poloze propustných hornin pod povrchem. Stoupající magma má teplotu i přes 1000 stupňů. To pochopitelně vyvolává prudkou reakci v chladné vodě, která se šokově mění na páru. Prudké změny skupenství vyvolávají exploze, které drtí okolní horniny a vystřelují je vzhůru. Vzniká trichtýřovitý kráter, do kterého z části zpět napadají vyvržené bloky okolních hornin. Márové erupce tak nevytvářejí na zemském povrchu nápadné kužele, ale trichtýřovité krátery. Ty bývají následně vyplněny kruhovým jezerem. Skutečný kráter téhle sopky byl několik set metrů nad námi. Všechny ty horniny byly za tu dobu od ukončení sopečné aktivity odneseny erozí. Nacházíme se na svahu kopce Bořeň v Českém středohoří, který je výjimečný tím, že jeho svahy a vrchol není zakrytý vegetací jako u většiny dalších obdobných kopců v Českém středohoří. Skládá se ze stuhlé lávy, která se také jmenuje fonolit, tedy vědecky a jinak lidově znělec. My tady vlastně jsme na svahu kopce, který je pouhým zbytkem nějakého velikého lávového tělesa. A já jsem se tímto kopcem detailně zabýval a zajímalo mě to natolik, že jsem vytvořil řadu modelů, které měly nějakým způsobem zobrazovat vznik toho tělesa. Tak například tady to není největší houba, tady, kterou jsme nalezli v Českém středohoří, ale je to model, sádrový model vzniku bořně, který jsme vyrobili pomocí hydraulického lisu a sádry. Sádru jsme zbarvili, abychom mohli zobrazit různé struktury tečení. A při vstupu do kuželového kráteru vytvořila širší přívodní dráhu a nakonec se rozlila v tom samotném kráteru a vytvořila takovéhle krásné výlevné těleso. Ten samotný kopec Bořeň vlastně dnes tvoří pouze tato středová část, která má takovou cibulovou vnitřní strukturu a tyto výlevné laloky už odnesl zub času.
Teď míříme na lokalitu na svahu Kozákova, ve které je odkryt zbytek lávového proudu, který asi před 5 miliony let tekl z Kozákova dolů do údolí tehdejší jezery. Ten lávový proud měl celkem délku asi 12 kilometrů a my se jdeme podívat na některé fenomény spojené s tečením té lávy. Láva, tedy na zemském povrchu se pohybující horninová tavenina, se chová jako hustá kapalina. Proto teče po svazích dolů a stejně jako voda upřednostňuje různá údolí. Často se tak stává, že láva nateče do říčního údolí nebo kaňonu. V momentě, když havá láva překryje říční usazeniny, začne se voda v těchto usazeninách rychle měnit na páru. Pára je velmi lehká a má také mnohonásobně větší objem než voda. Proto začne pára skrz lávový proud prostřelovat. To umožňuje ta skutečnost, že žhavá láva je stále plastická. Na povrchu lávy tak vznikají malé kužele a krátery. Protože se ale jedná o produkty exploze páry skrz lávu a vznikající krátery nemají žádnou přívodní dráhu, kudy by k nim proudilo magma, mluvíme o bezkořených erupcích a bezkořených kráterech. Tady se vlastně dostáváme na úplnou bázi, nejspodnější část toho lávového proudu, který celkově má mocnost až 40 metrů. A tady máme důkazy, jak ta láva překrývala ty sedimenty, což byly hlavně štěrky a písky, v tom říčním údolí tehdejší řeky Jizery. Tak, teď se dostáváme přímo na bázi toho 40 metrů mocného lávového proudu. Ta báze je přímo tady. A láva tady spočívá na sedimentech té paleojezery, té původní řeky Jizery. A ty sedimenty jsou tady promíseny s tím hyaloklastitovým materiálem, což jsou vlastně ty drobné úlomky lávy vzniklé na kontaktu lávy se studenou vodou. Teď mám v ruce usazeninu, která se usazovala před 5 miliony let, těsně před tím, než sem dotekla ta láva. A když mluvím těsně před tím, tak hovořím o časovém horizontu minut. Se tady snažím teď očistit kousek skály, aby jsme se mohli podívat na složení téhle z té skalky. A vidíme, že je tvořena různě velkými úlomky různých čedičových hornin, které jsou obklopeny jemnějším materiálem. Vidíme, že ta akumulace, že ta uloženina není nijak vytříděná, jsou to různě velké úlomky, naprosto chaoticky promísené. My víme, že takovýto typ uloženin je ukládán proudy bahna a kamení, které se označují jako lahar. Rostoucí sopky vytvářejí výraznou morfologii a ta bývá často díky působení gravitace nestabilní. Mezi nejničivější projevy vulkanické aktivity se tak vedle samotných erupcí řadí i procesy spojené s rozpadem vulkánu. V důsledku intenzivních dešťů nebo seismické aktivity může dojít k odtržení velké masy hornin a zeminy ze svahu vulkánu. Vzniká proud bahna a kamení, který se řítí po svahu vulkánu dolů do údolí. Pro tyto ničivé proudy se vžilo indonéské označení lahar. Lahar může nabrat rychlost až 100 km v hodině a po cestě strhává vše, co mu stojí v cestě.
Lahár dokáže pohřbít vesnice nebo města, zničit silnice, mosty, veškeré budovy na úpatí. Jsou známy případy z vulkánu Pinatubo, kdy lahár pohřbil město, Nevado del Ruiz v Kolumbii, kdy opět lahár vlastně způsobil smrt několika tisíc lidí. Ničivou sílu těch lahárů nám dokládají i takhle velké bloky. Vidíme, že i třeba lahár, který má pak mocnost jenom 1,5 metru, dokáže unášet balvany, které mají průměr až 2 metry. Krajina kolem Mašťova pod Bořan je specifická takovými táhlými hřbety, které nejsou příliš široké a jsou vytvořené erozí, která sledovala vlastně pruhy těch laharových proudů a takhle vlastně vymodelovala. Čas od času nějaký potok však prořízl některý z těchto hřbetů napříč, pak vlastně odkryl krásné skalní defilé v těch uloženinách laharů. Jaký má vůbec význam studium českých sopek, které jsou dávno vyhaslé a svou případnou erupcí nikoho neohrožují? Jde o to, že české sopky jsou postiženy erozí nebo někdy i dobýváním nerostných surovin, lomovou činností a díky tomu my se můžeme podívat hlouběji do nitra a studovat procesy, které probíhaly v době, kdy ty sopky byly aktivní. Kombinováním těchto poznatků s poznatky z aktivních sopek můžeme lépe porozumět procesům, které probíhají i na těch aktivních sopkách v různých částech světa. Tímhle přístupem vlastně i ta česká vulkanologie může přispívat pokroku a lepšímu chápání sopek na celém světě.